Aero de Acrobat je hra na SNES, ale jsou dva díly, je i druhý díl, takže to asi bude nějaká lepší hra, když vzniknul i druhý díl. Zatím to vypadá tyhle ty titulky jako nějaká letadlovka. A sakra, to vypadá jako nějaká plošinovka. Už tam chodí pospátku. No, loga zatím pěkný. Doufám, že ten ďáblík tam nebyl hlavní hrdina. Asi byl. A on to bude opravdu nějaký cirkus. Já už jsem myslel, že to bude nějaká střílečka. No, tak uvidíme. No, podíváme se tady na volby. Joypad config. Šílený písmo. Skáče se batch. Střílí se Y, dívá se Xem. Tak start. Ani si nevolím obtížnost, tak na to koukám. Akt 1. Najdi 7 hvězd a dál nevím. Takže hraju s ďáblíkem a vypadá to docela hezky. Mám to na čas, bohužel. Skáču, nic nedělám, nic nedělám. Tak asi ještě nemám čím dělat. No, ale pěkný. Ty animované čísla, jak jsem to sebral. A jak tě mám zabít? Čekat, tady to, co můžu na to? Je, padák. To mám vždycky ten padák. Už ho nemám. No, dobře, no. Tak tam asi už nevyskočím. Ale já mám zase nějakou... Aha, toho nezabiju. Nějakou rozjížděcí postavu. Já nemám střílení, počít, co to je? To je checkpoint nebo co? Asi jo. A tohle? To mě zabíjí. A kde mám nějakou životnost? Skóre, hvězdičky 7 něčeho. 5 životů. Já jsem dělal nějakou vejvrtku minule. Jo, když vyskočím a ještě skočím. Můžu i dolů, i nahoru. Tohle vypadá na trampolíny. Jak se to promáčkne. Tak, už mám 2 hvězdy. Určitě tím vrtáním bych ho mohl rozvrtat, ne? Ukaž se. Jo, rozvrtal jsem ho. Tam nevylezu. No počkat. Se takhle odrazím. Ještě zavrtám, tak tam stejně nedovrtám. Co je tohle to tady? Co když tím proskočím? Ten mě tady bude vraždit. No, jaký divný. Tak já ho rozvrtám. Tak, poskočím. No, za to mám body. To je sice pěkný. A nemůžu se tady nějak rozskákat? Můžu. Aha. No, to je jasný o tom. Tak, checkpoint. Hele, dělo. V ní se sem můžu vlíst. Zalez tam, no jo. Vystřelí mě to. Proč se to otočilo? Je. Sakra, ještě jedno. Zalez. Co nejvíc, tak. Sakra, blbě. Aha, když je otočím všechny, tak zmizejí. Je to, když jsem ho měl rozvrtat. Tak zkusím úplně nejvejš. To nebylo úplně. Tak ještě jednou. Počkat. Jo. No, já jsem tam nezůstal. Aha. No, tamhle bylo nějaký vajíčko s těma. Ne, nemůžu zatáčet. Nějaký vajíčko s křídlama.
Teď už tam skočím normálně. Hele, tam můžu lítat. Hehe. Je, tam jsou nějaký věci. No, už nemůžu. Jsem si toho moc neužil teda. Je, tady je ohnivá obruč, tam si skočím. Tamhle vidím budík, to si seberu. Nevím k čemu, mám 4 budíky. 5 budíků. Proč já skáču tak pomalu, tak málo, sakra. Úplně miniaturně. Co tohle tady má bejt? Zajímavý. A tady to zelený je tady proč? Asi jen tak. No. No ale nevím co dál. Tak já musím sem. No tady jsem byl. Ty mě budeš tak dlouho rozčilovat. Ty Ačka, ty budíky jsou asi moje životnost. No tohle můžu posunout, to nevím teda k čemu mi to je, o takový milimetr to posouvat. No tohle teda můžu taky rozvrtat. To mi moc nevyšlo, ale tam to někam vede. Sakra, sakra. No tak teďka už se tam nedostanu. Zapnu to plachtění nějak. No, tak teď jsem zase zpátky tady. Tady se musím rozskákat. No, ale já nevím kam. Kam teď? Tohle to je tady úplně na prd. Tady můžu skočit ještě takhle doprava. K ničemu. A tady dole už jsem to snad prolez celý. Jsem zakysnul v prvním levelu. To možný. I to je jenom tak zelený, abych se měl na co ptát. Jo. No to je dobrý, no teda. Já jsem tady zakysnul. No, tak musím jít asi úplně zpátky. Co když s tím proskočím ještě jednou? Tak už nic. Kde je ten čas? Žádný čas není, jak to tam byl. Co se to tady děje? Už mi došel asi. No, když, počkej, když to, proč to tady můžu posouvat? Se tady znovu objevil tenhle, nebo ten tam furt byl? Au, mi to sežehlo. Takže já když si to posunu takový kousíček, tak je to úplně k ničemu. Já se rozkáču tady. To mi taky k ničemu. Hele, tajná chodba. Sejra. Tenhle blbec. Jau. No, tak to se mi vyplatilo. To asi, ale jo, musí to být tajná chodba. Takhle přece normální věc nevypadá. Normální cesta. No. Teď musím do... No, vadí mi tady teda jedna věc. Že je to zase rozebíhací věc. Postava. Ale to nejhorší na tom není to rozebíhání. Nejhorší na tom je to, že já bez toho rozeběhnutí vůbec nikam nedoskočím. Skočím takhle. Tohle je normální skok.
A když běžím, tak skočím zkrátka dál. No. Ježiš. A tady to přeskočit. To nejde. Game over. Taková pěkná hra. Připojit se kam jako? K checkpointu zkusíme. Jestli to bere checkpointy. Vypadá, že ne, no. Tak jsem se připojil úplně na začátek hry. Opravdu dobrý připojení. To ne čas. Taky nechápu ten čas. Proč mi zmizel? Tamhle padák. Taky nechápu padák. K čemu? Když si ho vemu a pak už ho nemám. Já jsem skákal, já jsem chtěl vrtat nahoru. Zajímal jsem ho, ale k ničemu to nebylo. Ten je blbý, kdyby to vrtalo vždycky dolů, tak si s tím dá aspoň pěkně počítat, ale když ono to vrtá tam, kam zrovna skáču. Když padám dolů, tak to vrtá dolů, když letím nahoru, tak to vrtá nahoru. No, jsem se tady omlátil hlavu. No, teďka bych mohl tady do té tajné chodby a tam se zase zabiju. Ježíš, já se zabiju v oblba. Teď se chci podívat, co tam je. Tam bude ten čas a to, co jsem viděl, že jo. Tady. Ono to tady už ani není. Nebo to je níž? Ono to je níž, no. No tak já se tam stejně podívám. A nebo... Nebo ne, nejdu tam. Já říkám, že tam nejdu a jdu tam. Já ho rozvrtám. No, nějaký pití. No. Ale teda jako bonusovou místnost bych to teda úplně nenazval. Au, když tam 10krát umřu. Aspoň jsem to prozkoumal. Tady se můžu rozeskákat. To rozeskáčí se to samo. Jo. Nemusím držet nic. No, tak to už je asi maximální skok. Jo. Tak, rozvrtáno. Tak mám... Tak to nesebral. Dvě hvězdy. 3, 4, ještě 3. Tohle jsem nepochopil, proč to tady můžu posouvat, když skoro k ničemu není. Hele, nějaký teleport. Já jsem někde jinde. Mízátko. Sejra. Pití. A hamburger to není. Dortík. No to je přesně ono. Já chci vrtat nahoru a on vrtá do bodláku. A ještě tomu říkám bodláky místo bodáky. No, takže tady je nová cesta. Já zase nevidím před sebe vůbec. Do toho najedu a bude po mně. No, takže by se to klidně mohlo stát. No, teď jsem chtěl rychle vrtat, dokud jedu nahoru. Něco tam je. Sejra. Došel mi čas právě, takže to bude asi jenom, že za to nebudu mít bonus. Tak to je dobrý. Život. Ježišmarja, šašku jeden. Já ho nezbiju. On nejde zbít asi. Já jdu pryč.
poslední životnost, ještě by mě zabilo se. Je, pryč. Si mi spadne na hlavu. Jsem se málem napích. Nahoře. Tak, no ale hvězdu jsem tady nenašel. Točím si dodělá. Střelím se nahoru. Tak, tady mám lítání rychle nahoru, rychle sem. Tady jsou hvězdy. O, tady jich je. 8 hvězd. To asi nebudou ty, co hledám, že jo? Protože tamhle vpravo mám nějakých 7. A těch je tam furt 7. To nevím teda. Uf. Ale. Párek rohlíků. A nevím, jestli tam chci chodit. Už mám 12 hvězd. No. Jak se mám bránit tady s tím, když nemám vůbec žádný střílení? A přitom tam říkali, že mám střílení a nemám. Asi jsem k tomu ještě nedospěl. To je útok, jak není jak noha tohleto. No tohle je čemu? Jen tak? Asi jo? Jen tak jsou tam. Možná jsem se měl provrtat nahoru, no. Ale to jsem se tam látil o hlavu, myslím. No tady nejde jí dál. Tady bude zase nějaký zádrhel. Já nejsem schopný se dostat z prvního levelu. Je tohle to možný? Tady s tím něco musí být. Z nějakého důvodu to tady můžu posouvat. O 5 mm. Z nějakého důvodu se můžu vystřelit jenom málo. No dobře, to může být na postřeh. Jako. Tak. Tak já nevím opravdu, kam mám jít. Já jsem skončil. Hele, 6. Jak to, že mám 6 hvězd? Když jsem jich měl 7 a žádnou jsem nesebral. Co jsem to tam sebral? No to je úplně jedno, co jsem sebral, ale hlavní je, že... Já vůbec nevím kam. Kam teď? No, kdyby se tady šlo nějak zatočit. Co bodáky? Nelítalo tam něco? Něco se tam myhlo? Se tam ještě jednou podívám. No, to jsou tyhle ty teleporty. No tak to je o ničem, teleport nechci. Pusťte mě zpátky. Ne? No, proto. Ještě můžu zkusit skočit sem. Tak já nevím. Já jsem v koncích. Sebral jsem jednu hvězdu. Nevím kde. Tady je nějaký divný sloup. Nemůžu střílet, když mi to slibovali. Tohle je mi na nic. A když proletím tím stropem, tak mi to k ničemu není. Tady jsem myslel, že tady zůstanu. No, prdlajs. No, tak to byl velký výstřel teda. No, to jsou prostě nějaký fáborky tam. No, tady by měl být konec asi. Já jsem z toho blázen. Počkat, nemám se šlapat všechny ty... To je taky... Ne, možná to není blbost. Proto je tam to vystřelovadlo. A proto tady byl úplně zbytečný ten... Ten stupínek.
takže já mám sešlapat všechny stupínky a pak se něco stane. Tomu bych věřil. Proto bych tady mohl ještě posouvat trošku. Tak. Posouvat tohle, aby se mi na to líp skákalo doleva nebo doprava. Tak. A teď. Teď se musí něco stát. Stalo se úplný prd. Ani se to znova neobjevilo. A teďka půjdu na konec a tam je to... Hvězdy 2? Já už to chápu. Tohle jsou ty hvězdy, které mám sbírat. Z těch plošinek, které mizej. Tam jsou totiž taky hvězdy. A už dvě hvězdy. Aha, takže na začátku někde bude ještě takováhle plošinka, kterou jsem nesežral. Možná. No, takže teď už vím, jak na to. Jenom nevím, kde to bylo. Doufám, že ne v té tajné chodbě. To úplně nechtěl aktivovat. Tady jsou. Jo, tady je padák. To jsou ty dvě právě. A padák je tam proto, abych nespadl na ty bodáky. No jo. Teď je tady ta hvězda. Teď si ji seberu. A už jenom jedna a teď ji mám. Heh, a můžu do exitu. Teda vůbec ten konec nevypadá jako exit, ale myslím si, že je. Au, au, au. Jsem se tam trošku omlátil. Puste mě pryč. Ještě je na tom nakreslená ta hvězda. Na tom dělu. Tak a je tady exit. Aleluja. Jenom 22 minut mi trvalo dostat se z prvního levelu. Ale teď už budu vědět. Tak oni mi řeknou seber 7 hvězd a pak mi tam dají sbírat úplně jiný hvězdy, které vypadají úplně stejně. To je materiál. Teď nevím, kolik jich mám sebrat. Počkat, oni mi řekli, že mám dělat něco jiného. A sakra. A já si to nepřečet. Já myslel, že pořád budu muset sbírat hvězdy. Co je tohle zase? Nějaká obdoba důlního vozíku. Aspoň, že je to přejede. Au. Au. Tam něco bylo, to chci. Tam musím ho nejdřív rozvrtat. Si rozvrtám nějak, tak na to koukám. No to jsem vrtal dobře, jenže ono to přestalo, no. To je útok za všechny prachy tohleto. No, konečně. Tak něco jsem sebral, ani nevím co. Hlavně jsem se tam zabil zbytečně. Zase opatrně. Checkpoint, sír. Půjdu radši nejdřív dolů. Pití. To je život. Ne, to jsou body jenom. Asi. Rozvrtáno. Tenhle rozvrtat podle mě nejde. Nejde. A rovnou mě zabije, jasně. A kdy mi dají to střílení? To jsou ty hvězdy, co můžu střílet. Aha. Dobře. Takže šaška sejmu. Mám jednu střelu teďka. Šašku pod sem. No to nezabije. Ještě ke všemu. Tak to je ještě lepší, než jsem si myslel teda. Čekat, tudy jsem nemohl. Tam jako vede cesta. Co je zase tohle? Se toho trošku bojím. Já se tam teda podívám. Nezabije mě to. Aha. Tam se nedá jít. Už jsem profesionální vrtač. Skoro. Ne, kung fu, šáša. A, hvězdy. Chodí oškem.
mě zabil v dělu. A já jsem vystřelil svoji mrtvolu, nebo co? Co to mělo být? To teda nevím. Připojím se, doufám, do druhého aspoň. Nepřipojím. Já jsem se připojil do prvního. To je zajímavý připojení teda. Ale už umím střílet, no. Ale teďka se tam dostanu rychle snad. Nebudu tady šaškovat, protože to vůbec nemá význam tady mezi těma šaškama šaškovat. Tak. No, jsou tady dva za sebou, tak to si budu pro příště pamatovat. A tam toho kašlu, tajnou chodbu taky kašlu. Tak, sebereme další. Já do toho furt chci skákat. To bylo v nějaký hře taky, že se do toho musí skočit. Tady se do toho musí vlíst šipkou dolů. Znova, teď jsem na blbém místě, ale nevadí. Tam doplachtím. A mohl jsem si vzít ale ty náboje, že jo, no, tak dobrý. Oni by mě stejně do dalšího kola asi sebrali. Ještě jedna hvězda, jo, to je tady, vlevo. Mě hned něco zabije. Tam je ten zlej šáša. Určitě jo, něco tam běhalo a myslím, že je to už zlej šáša. Ne, to je hodnej. Šášo, zabiju, tak. A tam se musím vyvrtat nahoru. Tak a můžu do exitu. No, když člověk ví, co má dělat, tak už to jde. Tak v tajný chodbě jsem nebyl, nic nepotřebuju. Stejně by mě to akorát zabilo. Dokonce jsem dostal bonusy za čas. Sebrali mi ty zbraně, nebo ne? To jsem nedekodoval, co po mně chtějí, to je takový písmo, že to nejde přečíst. No sebrali mi je, samozřejmě. To nepotřebuju. Tady ty všechny přejedu. Tam to nechám nahoře, já jdu prostě do... No jenže já jdu do cíle a nevím, co tady mám dělat. No, tak asi dojdu do cíle a uvidím. Teďka půjdu nahoru, protože minule jsem šel dolů a už jsem se nevrátil. Tady mám samý životnosti, to je zajímavý. Kolik jich mám? Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Oni už mi nepřibývají. A teď nevím, jestli mi přibývají do foroty, anebo jenom jestli se... Nebo jestli vůbec nepřibývají opravdu. To tam radši nechám. No, tohle bude nějaký bonus, sakra. Já nechtěl do bonusu. Ne, nebude. Ale počkat, zase můžu ještě rozskákat. Tamhle šáša. Tam vypadá, že je život. Jasně, bodáky mě zabijou na trampolíně, tak... Tak to ne, tak to se jdu pro ten život stejně. Jestli se tady zabiju znova, což se málem právě stalo. Druhý skok, třetí skok je myslím maximálka. Jasně, nejdu tam, nebudu tam chodit. Jdu si tady takhle. Dobře. Asi budu muset skočit na ten balonek. Ten pode mnou praskne a bude po mně. To je zajímavý. Jsou normální? Tam bylo lítání. To je nejhorší, když tady se posunuje ten, to pozadí jinak než to popředí, což je normální u těchto her. U většiny her. Jenže potom já, když už tam není žádný popředí, úplně ztratím pojem o tom, kde jsem. Hele, lítání. Rychle, rychle, veme další, to jsem si měl vzít asi na cestu zpátky, jestli půjdu zpátky. Blbej šáša, mohl jsem jít horem. Druhý blbej šáša, to ale rozvrtám. Rychle pryč. Tam jsou bodáky, aha.
jsem se vystřelil přímo do vodáků, dobrý. A teďka už tady nebudou ty lítání, že jo. Tak to je super. Co to je za šílenost? A bohužel tohle vypadá jako správná cesta. Nebudu se připojovat. Teď plejt vám připojení, kdybych se náhodou dostal do druhého světa, tak se nebudu moc připojit. Tak to je pekelná hra. Najdi 7 platform. No. Teď už chápu, proč je to tak divně napsané jako 7 hvězd platform. Protože jsou to podlahy. Podlážky tady ty. Tady ty podlahy s hvězdama. Rozvrtám, nerozvrtám samozřejmě. Nechám to tam. Vůbec nevím, proč tady sbírám ty hvězdy. Že pak vůbec nepoužiju a navíc jsem to použil na nesmrtelného šášu a ono to nezabilo. Asi protože je nesmrtelný. No, tak vyhnout se tomu umím pěkně, to zase jo. Tak, znova. Tady nebudu tam chodit nikam dál. Tak. Dobrý, no. Jsem si splet tlačítka. Ani nevím, jestli úmyslně, nebo jestli jsem chtěl zastřelit, nebo co. Nebude ještě další určitě, nebude. Nevím, proč tady riskuju a skákám do toho ohně. Uf. Ono ho to nezabilo, aha. Tak teď už nemám. Tak, rozvrtáno. Musím skákat na tu prostřední, nebo co? To vyskočím tady. To je taky. Tak asi nesmím být rozjetej, jo. No. Tak teď si to musím přečíst. Tohle dejte pryč. Najdi klíč a zachraň Ariel. Dobře. Přes ty balonky tam mám přeskakovat, jo. To přece není normální. A já bych radši zachránil Persil. Já to vemu sporem. Třeba náhodou to bude taky cesta nějaká do cíle. Píš bych řekl, že ne, ale... Bych se vyhnul těch balónů. No, šáša. Nezabitelný šáša. Kung fu šáša ještě ke všemu. Jo, tady to šlo jenom sem. A tady je taky checkpoint. Tady bude možná klíč. A tam bude Ariel nějaká. Nahoru vrtej. Počkat. Můžu proskočit tudy, můžu být bezpečný. Tady by zase kung fu, no jo. No jo, tady jsem se odstřelil někam, tak já to radši posunu. Prčic. Potřebuji potlačit, no co s tebou mám dělat? No nevím, co s ním mám dělat, když tady blbne. Já se ho nesmím dotknout. Nemůžu zastřelit ani nic. Počkat, jsem na něco přišel možná. Jo. Aha. Takže já normálně, když jenom skočím a potom zmáčknu znova skok, tak on vrtá tím směrem, kam letí. Ale když držím nahoru, tak vrtá vždycky nahoru. Aha, to je dobrý vědět. A když dolů, tak vždycky dolů.
No tak to už je jednodušší potom. Tam byl klíč. Jo, já se nesmím vystřelit tak silně. Jasný. Už mi to došlo. Nezabije mě? Nezabije. Takže tamhle lítá ten blbec, toho bych potřeboval rozvrtat. Dobrý. Tak, rozvrtáno. A teď se potřebuji vystřelit málo. Já tam byl. To je málo, musím trošku víc, na 3/4. Jo, to bylo málo, ale moc. Život a klíč, no a teďka přes ty balóny, no tak to nevím. Rychle pryč. Ten nesmrtelný šáša je nějaký divný. To se mi nějak úplně nezdá, že by nešel zabít, ale asi ne, no. A tohle to je jako co? To nic, jo. To střílení je taky nějaký divný. Teď jsem třeba zmáčknul poprvý a nic se nestalo. Pak jsem zmáčkl teprve podruhý. Aha, tudy se nikam nedostanu. Tudy ne. No, tak. Co tady máme dál? Tady máme ty hrůzy, co mě teďka budou čekat. Jo, to víme. Bohužel. Nevím, proč si tady sbírám tady ty doplňovače. Ten počet, kolikrát mě můžou trefit, když tam spadnu na bodáky a je po mně. A toho mám, kolik mám. No, tak tady nevím teda. Není tam život? Je tam život, jo. Takže zase tady ztratím 3 životy, abych se dostal tamhle. Hezky. Mám nějaký blesk? Nevím, co to znamená. Tak tady mám lítání, tak já to rychle přelítnu celý. Tak, už mi to došlo. Počkat, to mě zase zabije. Se radši podívám, kam to vede. To asi bude konec. To je blbý, tak ne, zalez tam pro boha. Tak, střelím se tak na půlku jenom. No se to zrychluje. To bylo moc. No, teďka jsem skončil. No, ježišmarja. Tam bylo ještě lítání, to mě zachránilo. Se netrefil. Co když bych tam vylítnul takhle tím lítáním ještě? Ne, oni mi to nedovolej. Tak, kousek sem. Takhle ne, tak na půlku. To bylo moc. A ještě to bylo blbě. Já potřebuji to dát až k těm kruhům a pak se můžu vystřelit víc. Možná dokonce i na max. Kolik mám životu? 2. Těsný, tenhle ten Šaškov. Přiblblej. Šášula, tak. No, to vypadá dobře. Musím víc než na polovinu, na 3/4. Nevyšlo to? Počkáte, já bych měl proletět těma kruhama asi. Můžu slíst. Šašek nejde, tak jdu. Takhle. Tam jsou nějaký bubliny. Co to mělo znamenat? Hele, jsem tam.
Ne kung fu. Nedávejte mi sem kung fistu, dobrý. Bodáky, mám jsem dovrtal do bodáků. Toho tam nechám. Radši ho zabiju. No, tak, kde je ta Ariel? Do toho radši... Jo, počkej, ono to tady má nějaký šipky. Jakože zprava do... Nebo zleva doprava sem jde projít a tudy ne? A nebo to jsou jenom tak jako výstražní žlutý značky? Už jsem myslel, že mě zabil, než jsem si to stihnul. Ne, zabil mě potom. Proč tam je padák? Asi tam mám spadnout. Tam rozhodně nikam padat nechci. Ah, Kung Fista to schytal. Hele, Ariel. Hej, odebřel jsem jí. Nazdár. Jde pryč. Já jdu do dalšího. Ha, jsem ve třetím. To bylo peklo. Doufám, že jsem ve v dalším světě a ne v tom. Akt 3. 15 platform. Takže zase 15 hvězd. No. Místo 7 je teďka 15. Tyjo, já mám úplně křeč v ruce, jak mám ty prsty v obtlačítko. To mám úplně zbytečně, protože stejně ty střely nepoužívám. Tady je zase padák. Nějaký bonusy. Tak, šipky doprava. Jo, a zpátky to nejde, jasný. Máme balón, tady bude Kung Fista, to mi jasný, že tady není. Já se teda podívám, kam ten balón vede. Že ne do bodáku. To nějak seklo, že jede to do bodáku. Jestli to seklo, ale hra se nesekla. Ona byla vidět. Tak, zničený. Nahoře budou bodáky, to je jasný. Život. Dobře, takže tady jsem si nabral jenom život. Musím jít normálně tudy. No, tak tady už to bude delší. Počkat, tady jsou kruhy za, nad ním, aby to mohlo být bezpečné. Tak. No, vyšlo to. Ale já bych se ještě chtěl podívat tam dál, jestli tam něco nebylo. Sýr a tam tudy můžu se vrátit. Nějaká voda. Taký akvárko. Takže já se tam odpálím znova. Co to je, sakra? Nevím, ale zničím to. To jest někdo vyběhne, já to vím. Hele, život. Ale to je tenhle normální. Já se tady na to budu muset chytat, že jo? No jo. Ale počkat, tady to je jenom asi nějaký bonus. No, tak se to tady aspoň naučím, protože pak zaručeně to bude nutný. Ne, tak nestačí držet jenom nahoru, tak jak se tam mám chytit? Sám se tam nechytí. To nevím teda. Asi musím držet nahoru prostě. Asi jo. No ale tady na to, teda, když to nevidím ani. Já tam asi nepolezu. A pak stejně zjistím, že tam musím, takže to je jedno. Nejdu tam.
No, to je vejška. A toho se můžu rozjet. Tam je nějaký teleport. Kolik to ještě? 13, jo. Jsem skoro nic nesebral, co je tohle zase. Aha, to je ten bazén. Je, si tady můžu plavat. No, do kopce mu to moc nechodí. Nějaká super myš. Ne, to je slon. Nezabitelný samozřejmě. Zabiju. Tamhle zatím něco je. No a teď nahoru nebo dolů? A jdu radši dolů. Tamhle život. A ježíš, tak tam nejdu. Tak to jdu radši. Jenže já tam budu muset, určitě do všech těchto odboček budu muset jít. A hele. A pod tím jsou přímo bodáky. A když na to skočím, dopadnu, ale hned běžím a nestojím rovně, tak ono se to nezničí. Já musím dopadnout a stát. Ještě 10 jich mám najít. Aha, a to je jako všechno tady. Takže opravdu musím tam, jak jsem říkal, sem. A to se mi nechce. Tohle musím vyvrtat. A teď někam spadnu, no a zabiju se. Vůbec se někam padám a na bodáky rovnou. No. To je opravdu geniální. Kolik mám životu? 2. A co když spadnu takhle jenom rovně? Já jsem prošel nějakou tajnou chodbou. Tam byl ten kungfista, ne? Tajná chodba, která nikam nevede, jenom na odpalovadlo. Což znamená, že to vede tamhle k životu a k těm hodinám. To tam chci, protože mám poslední život. To tady zabije ještě. Tak. Dobrý. Tak to bylo těsný. No a teďka můžu umřít tady teda, no. Dobrý, no, to nevím. Nevím sice, jak jsem tohleto udělal, ale taky nevím, jak se odsaď dostanu teda, co s tímhle budu dělat. Já si můžu maximálně vyvrtat někam. Takže já se můžu vyvrtat zpátky. A tam samozřejmě to musím celý přeskákat přes ty houpačky. Tak to je peklo. Tohle jsem sejmul. Sice hezký. No, ale na jednu houpačku možná ještě skočím, ale... A možná ani ne. Ale přeskočit na druhou, to po mně chcete moc. No. Tak, tady jsem asi skončil. To si dělají srandu. Kdyby se to aspoň chytalo samo. No tady se to chytlo samo, když jsem držel nahoru, ale... ale po mně není. Byli tam na pozadí, na tom popředí bylo pozadí stejně rychle se pohybující a byl tady třeba jenom nějaký sloup, abych viděl, kde ty bodáky nejsou, tak ještě možná. Tohle byla náhoda. To byla druhá náhoda. Počkat, ale... Počkat,
počkat, já tam dojedu. A on tam bude stejně jenom nějaký život a podobně. Že jo? Tamhle život. Jenže ono to možná někam vede, ale podle mě ne. Ale kam jinam bych šel? O, zázrak. No, ještě ke všemu to tam snad ani nevede. Ale je tady checkpoint, takže se sem asi muselo. Tak uvidíme. Ne, ne, ne. Vždyť obsím pěšky. Sakra, teď nevím, jestli ty bodáky byly tady pode mnou přímo. Radši opatrnějc, trošku pojedu tentokrát. To je strašný. Vím, jsem nastražil bodáky hnedka do cesty. To musím přeskočit. Poslední život, nevím, jestli můžu ještě jednou umřít, anebo jestli už je úplně konečná. Tady jsou zase hvězdy, jenže pod tím nevidím, kam padám. Jo, takže když dopadám úplně na tu poslední plošinku, tak doprava můžu skočit. Ježiši, nechte toho, tamhle nahoře něco je, tam asi už nedoletím. Doufám, že to nebude kriticky důležitý. Jau. Jo, takže mám ještě jeden život. Už stejně nedozbírám ani tohle, to je příšernost. Můžu takhle seskočit z toho. Proč to vrtalo? Já jsem chtěl skákat. No, teď nevím, jak se tam trefit asi. Třeba takhle. No. Kolik? Ještě 6, jo. Není šance. 0 životů. Tam se asi budu muset vystřelit ze zdola, že jo. Takže musím zavrtat toho nahoře. Ne, nemusím. Když přijde kungfista. Kam nevede. Checkpoint už nepotřebuju, když nemám životy, ale bych našel. Slonisko. Nalezu někam do manéže. Už vidím lidi. No to tady zase to rozskáču do toho, že jo? Do bodáku. Ne. Naštěstí ne. Tady doleva asi nebude tajná chodba. Tady by mohla být a taky žije. Doufám, že nebude smrtelná, jak mají jazyku. Samozřejmě žije. To nechci, já mám stejně plno. Tak. Toho rozvrtám radši z druhé strany. Ano, jsou tady bodáky, přesně. No, mohl bych si vzít tamto další Ačko, ale nechci. Protože stejně tak dlouho žít nebudu. To je pekelný. To je ještě pekelnější. Když je fakt, že já jsem taky nějaký pekelník. To je z šílenosti tohleto, co to sakra je. Ještě tady jsou bodáky nahoře, že se nemusím tak rychle rozhodovat, kam skočit. Už by se mi to Ačko hodilo. Já to riskum skočím do ohně.
Protože pod tím by to mohlo být bezpečný. Dobrý. Podle mě pustí jenom doleva. A tady by zřejmě byl konec. Kungfista. Mhm. Hele, já jsem někde vzal život, nevím ani vůbec kde a jak. A tam hlavně já tam musím. Tam lítají ty hovada. Pocenu někam na stranu a spolaň. Tady nevítal, já nevím, co s ním mám dělat. Ještě nestačí, že je nesmrtelný, ještě tam bude házet nějaký kuličky. Ale prostě musím, já mám poslední Ačko. Tak a to je po mně. Tak to nevím. To se mi nějak nezdá, že nejdou zabíjet ty nepřátelé. No a když se připojím, tak čemu mi to je, když jsem v prvním levelu zase. No, co to je? To se asi do druhého nedostanu. To je strašně těžká hra. Ale když se to dostane do ruky, tak věřím tomu, že by to šlo. Ale nejde mi do hlavy to, že nejdou ty nepřátelé zabít, protože to je divný. To mě nějak nezdá. Já to pauznu. Podívám se jenom v rychlosti na YouTube, jestli... Jenom abych viděl, jestli toho šaška... Zase neuvidím, že oni budou všechny přeskakovat, vůbec si nebudou zabíjet. Ale aspoň to zkusím se jenom tak podívat. Abych viděl, jestli ten šašek... Jestli ho třeba někdo nezabije. Nějak. Takže jmenuje se to Aero T Acrobat Longplay, no, jestli to bude zase hrát nějaký expert, tak tam toho moc neuvidím, protože ten nebude nikoho zabíjet, to je jasný. Čau. Moment. On tam nějak levitoval ve vzduchu. Já to pustím na video, protože tohle asi bude na díl. Tohle to zmizím. On tam nějak stál ve vzduchu a mával křídlama. To jde do exitu, jasně, to přesunu. Počkej, co to tady dostal? Perfect round. Jedno free aero. To je to Ačko, jo. Jako tu ránu, co vydržím. Životnost. No, jdeme dál. Kde je nějaký nesmrtelný šešek? On je vrtá, takže to je dobrý. Tam se sebral nějaký Bčko. Takže když tam bude nesmrtelný šašek, který jde zabít, tak ho taky rozvrtá. Určitě. Všechno sbírá, tak nesmrtelný šašku sakra vyléz. Aha, to je náchodba. Zajímavý. Nesmrtelný. Byl to nesmrtelný, ne? No byl. On jde normálně rozvrtát. Akorát, že asi nesmím do toho, do té kopačky, když kope. Co to zase je? To teda nevím. Nevím, co to má znamenat. Ale pokusím se to zopakovat. Tak mně to přišlo divný, že nejde zabít. No a ještě to lítání ve vzduchu, co to mělo znamenat? Tam nějak tady vyskočil a nějak tam se mi to zdálo.
nevím. Tam nechci. Tak, tady to pozbírám. By neměl být problém. Pak už jenom jedna ta plošina. Tady. Já mám už jednu životnost jenom. Teďka mám dvě, ten tam ještě jednu ubere samozřejmě, to já ho znám. Neubral, ku podivu, tak můžu jít do exitu. A tam teprve začnou problémy. Tak. No. Ale obkoukal jsem tam nějakou tajnou chodbu, kterou bych mohl využít. Sice nevím on, proč se z ní vrátil. On šel nahoru, jo, on šel nahoru. Tady to vyžíral. A teď šel doleva. Tady prošel. Tak. Tady prošel. Tohle si aktivoval a šel zpátky. Proč nešel sem? Vždyť se musí jít sem, ne? Já myslím, že se sem musí. A, šáša. On to vykryl. No tak to je mi na prd platný. Ale, konečně jsem ho zabil. No tak jestli takhle mám zabíjet každýho, tak teda nevím, ale je furt lepší ho zabít, než... než ho tam nechat běhat. Teď mi to zase rozseká. To nevidím. Nevím, jestli můžu jít úplně nahoru. Nemoh, no dobře, ještě jsem to udělal. Tak já ještě vrtám pro jistotu. No, teďka on šel teda tudy. Teďka už nevím, jestli... No, musel jsem nahoru, no. No, a on si... Ne, ne. Normálně. Dobře, půjdu podle něj. A teďka stejně už mám klíč, tak musím jít do exitu. Stejně nevím kudy. A když jsem tam trefil jednou, tak tam trefím i po druhý. To bylo někde nalevo a já jdu zase zpátky. No, tudy. No jasně, já jdu zase zpátky. Nebo čekat. Já nevím. Jdu sice zpátky, ale jdu dál. A nevím, jestli se musí. Snad jo. Balonky, ty by přece vynechat nešly. Rychle pryč, rychle pryč. Šáša. To teď mě zabije. Tak se radši zabiju sám, to bylo lepší. Tak znova přes balony. Tam bylo to druhý lítání, to teda nevím. Tak já nevím, kdy ho mám trefit, sakra.
Co to, co? To je strašný nepřítel. Bublina, druhá bublina. Třetí. No a dál už asi nic. No, dobrý. To tady vypadá. To vypadá tak, že mě to chce hnedka zabít. Hrozně. Ježišmarja. Žiju. Nevím, jak je to možný, ale žiju. Dlouho to nebude. Radši pryč, nechám ho tam. No, tady jsou obrácené dveře, tak to nechci. Bude z nějakého bonusu zase. Nejrychle odejdu pryč. Doufám, že tam nespadnu do bodáků hnedka. Jako to měli ve zvyku předtím, ale to bylo myslím v dalším levelu až. Ale exit, hurá, odevřeno, rychle pryč, foj. No a teďka jsem v tom třetím, kde jsem skončil. Mám 4 životy. To si nedokážu představit, kdyby to připojení bylo aspoň od toho samého levelu, abych ten level mohl opakovat. Padák, vemu si padák, jdu na věc. Tak. Ale to tady zničím. Nejhorší je, kdybych tady někde zapomněl nějakou tu plošinu a nevěděl o tom a pak ji nemohl najít. To je zajímavý. Se zase musím podívat tam na ko... To bylo chytrý. Takhle blbě blízko. Podívat se sem nakonec, abych zjistil, že tady nic není. Přesně tak. Takže úplně zbytečně ztracený život, ale já si myslím, že to stejně nedám. Ale teďka už umím se tady na tom houpat trošku. Můžu zkusit. Když tady nejsou pode mnou bodáky, a zvládcem to i s bodákama. Ježíš, on je tady třetí. Aha, tak to, tady si to může jenom natrénovat asi. Tak to už mám natrénováno. No. Ještě 13 plošin. Když jsem jel napravo, tak tam myslím žádný problémy nebyly. Kůdla letí. No, tady je to odpérování, ale tamhle dole něco je, já tam jdu. Ježišmarja, jenom bonusy. No to jsem zase tady, takže já jsem se neodpéroval ani minule, no ale teďka bych se mohl ještě vrátit a je to zase celý znovu, ale na to kašlu. Ale co když tam musím, když tam dělali takovouhle plošinu speciální. A ještě tady dávají cestu zpátky, abych když spadnu, abych to mohl opakovat, takže já to asi zkusím znovu. Protože tam bude určitě nějaká plošina. No, takže tady to můžu proběhnout. Čím rychleji běžím, tím jsem ještě blíž k obrazu, kam běžím. K té straně, takže už vůbec nic nevidím. To není úplně nejlepší. Tady jsem všechny přejel, kromě tohohle. Tak. To bude asi na nic, kdybych se tam chytil. No, tam nejdu. Ježíš, on prolítne dolů. On se může provrtat dolů. Jak je to možný? Takže provrtávat dolů ne, když jsem na laně. Radši jenom nahoru. Tak tady.
Ježišmarja. Au. Tak ono je to tam opravdu jenom na to, abych skočil do toho blbýho bazénu. A myslel, že mám skočit někam doprava. No. Tak, to bylo zbytečný. Slon, ten musí teda taky zabít. No, tak vidíš, když se netočí, tak je zabitelný. To tady nechávat nebudu, nebo mě to bude stát život potom. Aha. To je tohle. Upadlo lehce, ale nakonec mě to tady zabíjelo. Tady pod tím jsou bodáky, to vím. Takže radši slezu. Tak, a teď dolů. Máme ten život. Tam asi... Teď nevím, jestli tam musím, nebo nemusím. Už zase. A tady pod tím vím, že jsou asi bodáky. Jsou nějaký šašci, tam nepůjdu, i když je tam život. No počkat. Ježiš, ono se mi to daří. Nevím, jak se to stalo, já jsem to přeskákal. Checkpoint! Nechtěl tě zabít před checkpointem. Jo, tady to bude končit do těch bodáků. Si na bacha. Sice mě to minule, myslím, nezabilo. No. Nevidím nic. Tak co? Můžu spadnout? No. Aha, to je tohle, no. Ježišimaria. To není úplně nejlepší nápad. Nevidět pod sebe a dát tam bodáky. Vrať se, umři. Tak, teďka proskáká zase tyhle plošiny. Tři životy. Ten jeden život jsem tam nechal, ale já vím, že by to dopadlo ještě hůř. Ne. Nemůžou nahoru aspoň dát ty plošinky výdržnější. Tohle taky hnedka chcípne. Pryč. Ještě 6. To nedám. Nevěřím tomu. Jdu radši pěšky. Nechám to bejt. Slonisko. Počkat, ale slonisko tam můžu nechat. To je bezpečný. No, tady už lezu do té manéže. Tak, jak to vypadá tady? Je to v pohodě. Tak, kde tady náchodba? Jo. To je zase nebezpečný, s bodákama nahoře. Jo, tady jsou ty šílený bodáky teďka. Tohle ještě není šílený. To neznamená, že neumřu. Ale ty budou teprve za chvíli. A tam umřu. Zase nevím teďka, no počíc. Tady jsem minule schořel, myslím.
Tak tady schořím znova. Mohl jsem tam skočit, teď jsem na to koukal. Ježišmarja. Kam jsem to zase spad? Všude samý bodáky. To většinou v cirkusu bývá. Tady jenom spadnu dolů. To bude bezpečný. Tak. Já nevím, jestli tam chci jít. Já tam nechci. Tak bude šáša. Mám dva životy. Já tam nechci, ale já tam půjdu. Ale co když to nejdřív vyřeším tady? Co když se tam dokonce musí? Šášu musím zabít, no, tak ty mě tady povraždí. Tak. A, podařilo se. Takže mě bude otravovat. Mám sice poslední Ačko, takže jedna rána je po mně. Což se tady stane, protože tam nahoře to hlídají. Budou tady budáky na konci, doufám. Nevím, ale vypadá to, že tam bude jen další cesta. Každopádně já musím stejně nalevo. No, je tam cesta. Abych se tam ještě mohl jenom tak nakouknout. Já se musím ještě vyvrtat. Jsem nemusel docela. Ježišmarja, nemůže tady být nikde Ačko. Bohužel musím to tady vyřešit nejdřív. To bezpečný do vejšky, se zdá. Tyhle ty blbouni. Kdybych aspoň je zabíjel cestou dolů, když padám, ale to taky nejde. Bych si potřeboval tamhle vyvrtat. Nebo že bych je sejmul. Já si radši sejmu, pokud na ně vidím trošku. Tak, jeden je sejmutej. To bude asi rozumnější volba. Tak pojď. Jsem čekal, že to nějak takhle dopadne. Teď už to tak nedopadne. No, takže teďka to můžu všechno vyžrát. Kolik ještě? Ještě tři? Hele, už skoro je. Budu zase jedna chybět, že jo? Ne, jsou tady tři? Ale pak už jenom do exitu. Tam je balónek. Na budáky hezky. Aha, tam je další, ale já tam nechci radši. To zase dopadnu, kdo ví kam. Ježíš, tam ještě jeden. Paráda. Tak a teďka můžu jít. Odstrčím to nakonec a jenom dostat se do exitu. Bude slonisko. Tohle tady klidně nechám. A exit, že by? Snad jo. Ura. Akt 4. 25 magických kruhů mám proskočit. Mohl by nějaký bonusový level, jenom ne. Mám poslední život. Tam nemůžu. A hned vylítne šáša. Já bych rád došel třeba do nějakého dalšího světa, jenže tam by byl boss, ten by mě stejně zabil. Kde už by nebyl tenhle Šaškov. Tam
Tamhle je magický kruh jeden. Tady vypadá nahoře. Nějak. No, ještě 24. Ty checkpointy, jako kdyby si mysleli, že mám hodně životů, abych je využil. No. Proč ty netočíš a jenom běháš? Nebo do nich musím dát více rán, já nevím. Ale tady je zase tato trampolína. Pár kruhů jsem sejmul. Ne, já to ještě nechci, se chci podívat sem. To bych šel zase zpátky. Moment. Co ten slon tady vymýšlí? Jo, tudy se vrátím. Slona nechám bejt. Tohle ale sejmu. Co bylo tady? Balon nějaký. Tam se mi moc nechce, k těm bodákům, takže tam nejdu, i kdyby tam byl asi život. Ale tady se můžu vrátit ke slonovi. Co je tohleto? Bublinofuk. Aha. Ježiš, tady je velký rozsah, kam ho můžu tlačit. Jak to, že to fouká takhle křivě? Když to foukalo rovně před chvílí. Aha. Jaký vítr tady je, nebo co? To si děláte srandu, tam nejdu. Podívám se dál radši. Co to mělo znamenat? Tady to taky nikam nevede. To je jenom asi, abych si nazbíral ty Ačka a hlavně u toho umřel, ne? Nebo tam mám proskakovat mezi těma bodákama, to snad ne. Ježiš, on to letí po každý nám. Doprava letíte. No, takhle. Ne, tak to je asi, doufám, že je to na nic. Ne? Myslel, že mi to spadne na hlavu. Aha, zajímavý systém, což by mi možná i spadlo na hlavu. Nevím, snad by mě to nezabilo. Tak někam to spadne? Dobrý. Zajímavá věc. No, já se musím ale vrátit tímhle směrem. A až tudy, krz ten kruh. A sem. Jo, dobrý. Slonisko. A pryč od něj. Hele, ono ještě skáče. Tady je lítání, nevím proč. Co mě běž, teď já tě mám zabít, tak. Proč je tady lítání, já se potřebuji dostat někam nahoru, nebo co? Ten slon se mi tam moc nelíbí. A že jsem tam nechal lítání, to se mi taky nějak úplně nezdá. No nevím, nechám to tam, radši se nebudu vracet k tomu slonovi, nebo to dopadne špatně. No, už mám jenom dvě Ačka. Takže dvakrát někdo zobne a je po mně. Což se stane hned teď, tam něco utíkalo, no jo. Ještě 10 kruhů musím proběhnout. No, tady máme blesk, který nevím k čemu je. Ježišmarja. Skok.
Ne, ne. Krucinál. Ale nevadí, to jdu hned zpátky a skočím si znova. Já myslím, že mě to odpálí samo. Já musím skočit. Aha. Tak. Co to tady otravuje? Já nemůžu skákat z té vody. No, to je blbý, tak já musím podplavat. A on tady není sám. Tak to byl větší bazén, teda tohleto už. No, ještě 8. 8 kroužků. Slonisko. Dobrý, ještě 4. A sakra, ono to nikam nevede. Mi chcete říct, že jsem nějaký někde minul, jo. Ale někam musím pokračovat, já nevím kam. Turboslon. Sloné, odpál. Sakra. Počkat, já můžu zkusit zastřelit. Byl asi dobrý nápad. No prostě zabiju. Tak. Ne, klid, no. Ale k čemu jsem ho zabíjel, když to tady stejně nikam nevede? Hm, tak tady ne. Tady nic. No ale kde něco? Někde jsem musel něco minout. Tady dole je šáša. Ten... Jak to, že je tady tohleto? Ježíš, tam ne s těma bublinama. Určitě jo. To bude s těma bublinama, jenže tam nemůžu proskákat mezi těmi nikdy v životě. Au, ještě tady takhle zbytečně zabíjej. No, tady se můžu vrátit k šášovi, ten mě dodělá. Vrátí se úplně zpátky. Můžu to dělat všechno znova. No, asi počkám, tak, hezky, ať se odleze nahoru. Já jsem nechtěl úplně k šášovi hnedka. Tak. Se musím vyskočit a hned mlátit, nebo nevím. Tam je život. A nad ním hned bodáky. A já mám 0 do životu, no tak to už nedám. Už jsem si začínal myslet, že to dám, ale... Teď už si to zase nemyslím. Čekaj, tam bylo ještě to lítání. Slonisko, otravný. Jdu pryč. Pryč, nebudu tady. No, tady je lítání, tak já si to vemu. Tady k něčemu. Šel jsem nahoru, no, není. A tam nahoru bych možná mohl tady tím vyskákat. Ale to musím zabít slonisko asi. Doufám, že ke mně nedoleze. Tak to je doba. Ne, tam tudy se nedá. Hm. Už se nějak rozjel. No jen, že mám poslední Ačko. Tak to nevím kudy. Ale, sakra. Tam se nějak musím dostat. Ale tam je možná jenom život. To je možná nějaká tajná chodba. Potřeboval spíš ty kruhy. Tady jaký život? No, tady nevím, co je pode mnou. Jestli tam nebudou bodáky náhodou. Je tady tajná chodba. Zkusím tajnou chodbu. No, není.
No, ale tady je tajná chodba. Super. Dobrý, no. Takže já zkusím znovu tu tajnou chodbu. Tentokrát už mě nedostane. Ale tajná chodba je tady checkpoint, jo. To je divný. Checkpoint v tajné chodbě, to bych teda nečekal. Možná jsem měl skočit do strany teda, protože... No. Energie. Nevím k čemu pořád. No, o ničem. No a bublinou fuk. Já si myslím, že to bude s těma bublinama něco tady. 4 kroužky a pak doběhnu tam nakonec, kde už jsem byl. Tak nic nevidím, kam bych měl jako dojít. To přece nebude jenom tak. Bych mohl. No, tak jsem se zabil, no. To musím skákat přes vrtání a to potom je potřeba líp vyměřit, no. Ale že by tam byly 3 kruhy, kdo ví, co tam může být, no. Nemá smysl se připojovat, když budu zase v prvním levelu. No nic, tak dáme quit. No to je všechno. Tak nečekal jsem teda, že to bude něco takovýhleho, jako v celku normální plošinovka. Čekal jsem nějakou záhadnost. Ale co jsem nečekal, že to bude tak pekelně těžká hra, nebo aspoň mi to tak přijde teda. Protože to je naprosto šílený. A přitom docela ta postava není ani nějak extra velká, ale přesto nikam nevidím před sebe. Vidím pár kroků, musím jít strašně pomalu, abych nevlítnul do nějakých bodáků a nebylo hnedka po mně. To ovládání celkem bych řekl, že je v pohodě, no, akorát to vrtání je trošku problém. Podle mě by bylo lepší, kdyby to vrtalo jenom tím směrem, kam já dávám. Což je ale zase problém, že kdybych nedal do žádného směru a dvakrát skočil, tak kam by to mělo vrtat? A nevím, možná by bylo lepší, že když prostě skočím, nedávám nahoru ani dolů a skočím znova, tak to vrtá vždycky třeba nahoru. Nebo vždycky třeba dolů. Možná dolů by bylo lepší. A potom by to šlo udělat, že když vyskočím a držím nahoru a znova vyskočím, tak vrtá nahoru. Ale takhle, když on vrtá tam, kam padá, buď nahoru nebo dolů, tak to je blbý z toho důvodu, že já vyskočím, a teď v tomhle bodě chci vrtat třeba nahoru, ale já už začal o první pixel padat dolů, takže vrtám dolů. A můžu to samozřejmě těma šipkama měnit, no, ale prostě občas předpokládám, že on ještě bude vrtat tím směrem, kam vlastně letím, ale já už jeden pixel letím dolů, první mikrosekundu, a tím pádem vrtám úplně jinam a udělá to úplně něco, co nechci. A hlavně to vrtání se využívá ještě k tomu, abych se dostal třeba dál. Nejenom, abych někoho zabil. Že o to je to těžší. Že prostě, když mám normální skok, tak ten mám nějak naučený, jak skáču. Ale když skáču a do toho zavrtám, tak to udělá úplně jiný pohyb. No a do toho jde ještě to, že je to vlastně rozjížděcí hra, což možná ani nebylo moc vidět, protože já jsem všude chodil strašně pomalu. Protože jakmile se to rozeběhne strašně rychle, tak to nejde uřídit. Už vůbec. No a potom jsou tam ty věci, že já nevidím. Jak jsem říkal, nevidím kolem sebe, ale nemůžu si ten obraz ani posunout. U některých her je právě to, že když si kleknu a držím furt dolů, tak se ten obraz posune dolů. Ale tady klidně bylo to, že tam vede plošina a nikde nic okolo není vidět. A když ty plošiny spadnou rovně dolů, tak tam jsou bodáky. A teprve tím, že se zabiju, tak zjistím, že z téhle plošiny nesmím spadnout dolů do toho nicu, tam nevidím, ale musím to přeskočit. A grafika je parádní, tady vidíme nějaký jiný level. Ten systém sbírání hvězd, to je úplná divnost, jo? Tady ty plošiny, že je mám takhle rošlapat. To nevím teda, co to má být za originalitu. A navíc ta věc s tím, že já tam sbírám hvězdy, který střílím potom.
a zároveň sbírám tady ty šlapací hvězdy. Nemohlo to být něco jiného, třeba mince a hvězdy, aby to bylo jasný. No a přijde mi to teda hrozně těžký. Jo. A úplně nejhorší na tom je to připojování, který je naprosto zbytečný. Já se dostanu do třetího aktu, umřu a připojím se do prvního levelu. Úplně zbytečný. Takže to má význam, až když se dostanu do dalšího světa. A potom teprve se můžu připojovat, abych hrál, předpokládám teda, že budu hrát z toho druhého světa. Ale jinak to nemá smysl. Minule nedávno jsem hrál právě tady nějakou hru, kde bylo to připojování uděláno dobře. Že nejenom, že jsem se připojoval od toho světa, kde jsem skončil. Nejenom od toho levelu, kde jsem skončil dokonce v tom světě, ale dokonce tam možná ani světy nebyly. Od toho checkpointu, kde jsem umřel, tak tam jsem se připojil od toho checkpointu. To bylo super. No takže za mě parádní hra. Krásně animovaná, krásná grafika, ale teda hratelnost příšerná. No nemluvím o tom, že tam jsou ty houpačky třeba a pod tím všude bodáky a není vidět právě jedna mezera uprostřed, kde ty bodáky nejsou. A není to nijak jako poznat. Kdyby tam aspoň, jak jsem říkal, tam mám nějaký to pozadí, který má jinou rychlost, takže podle toho to nejde poznat. A vůbec člověk neví, kde je. A kdyby na tom popředí bylo ještě nějaký pozadí, jako tady třeba. Ty černý stromy jsou vlastně popředí, ale pozadí. Je to stejná rychlost jako to popředí. Tak kdyby tam, jako je teď ten černý strom, nebo tady ten hnědej, ten je zase vepředu, tam něco bylo, tam, kde ty bodáky nejsou v jednom místě. A vedlo to až nahoru, abych já viděl, když padám, aha, tady je ten strom, pod ním nejsou bodáky a nějak se chytil. A ne, že padám úplně jenom náhodně někam a náhodou do té mezery mezi nima. No, hrozný. A nejsou tady nikde žádný takový zarážky, že já se nemůžu rozeběhnout. Že když se takhle rychle rozeběhnu, tak za prvý ještě se přiblížím k tomu kraji v obrazu, takže ještě toho vidím před sebou mím. Nemám šanci na nic zareagovat. A buď většinou naběhnu do nepřítele, anebo do bodáku je rovnou po mně. No, tak, tam by měl být třeba nějaký zub, abych se ho tam zahrazil a pak šel pomalu. Aby tam byly takový místa, kde bych věděl, že se můžu pořádně rozeběhnout a kde mám dávat bacha. Takže ta hratelnost a ta obtížnost je úplná šílenost. Podle mě. Ale samozřejmě předpokládám, že ten, kdo to umí, tak to dohraje na jeden život klidně. A škoda, že jsem se nedostal dál. No. Kdyby tam bylo aspoň to připojení, tak bych to ještě zkoušel. Třeba by tam byly nějaký zajímavý bosové. Ale podle toho, co tady vidím, tak by byly úplně šílený a těžký. Stejně tak ty nezabitelný sloni a ty šaškové. Ono to, já doteďka nevím, jaké mám vlastně zabít ty šašky. Podle mě to vypadá, že on když útočí, kopne, nebo nevím, jestli ještě dělá něco jiného, a já do toho kopu začnu vrtat, tak mě to odrazí. Nic mi to neudělá, ale jemu taky ne. Taky ne. Si myslím. A nebo ho to zraní, a když to udělám několikrát, tak pak umře. Ale to myslím, že ne, to jsem udělal několikrát a neumřel. Takže já ho musím trefit někdy, když on nekope, nic nedělá zrovna. A tím ho potom zabiju asi. Ale stejně mi přišlo, že i tak jsem ho někdy trefil a neumřel. A musel jsem ho tak trefit víckrát. Takže opravdu nevím. A aby toho nebylo málo, že je takhle blbě zabitelný, tak ještě ten šašek tam hází nějaký kuličky šílený. Takže obtížnost ultra hard pro mě teda. Takže já to vypínám. A půjdu vylosovat hru na příště. To máme tady. Takže to odstraním. Jsem zvědavý, jak bude vypadat ten druhý díl, který někdy vylosuju. Tady odečtu posílení platform. A vylosuju platformu nejdřív. Ze který budu hrát něco příště. Co pak to bude za platformu? A bude to NES. A zrovna jsem na něj myslel. Ale říkal jsem si, že asi nepadne, protože předtím padnul dvakrát za sebou, tak to ani nebudu vyslovovat nahlas. A zrovna padnul. Takže dnesko to máme tady. Tak to tam frknu. A
Bude to hra s názvem... Tady to nejde ani odhadnout, tak je to mrňavý. Bomberman. A to je zajímavý, protože už jsem hrál dva Bombermany. Jednoho na PCčku. Ne, nebo jo? Myslím, že jo, no, na PCčku. Ten byl dobrý. Druhýho na PC Engineu, myslím. Ten byl taky dobrý. Tak jsem zvědavý, jak bude vypadat tenhle. Tady bude, no počkat, tady musí být horší rozhodně. Protože tohle je 8-bit. Tak tady ta grafika a všechno, to bude rozhodně horší. Ale jsem zvědavý, jak si s tím poradili. Jo, počkat, já už vím, jaká ta bude grafika. Tam budou takový ty hubený, deformovaný nepřátelé divný. Se mi moc nelíbí, tak jsem zvědavý na hratelnost, jak to bude. A jak tam budou vypadat ty prasata, takový ty prasečí hlavy. I když ono to je vlastně úplně něco jiného, já tomu říkám prase a ono to bude něco jiného. No tak jsem zvědavý, jak budou vypadat prasata a jakou to bude mít hratelnost. Protože grafika bude 100% horší. Tak zase jsem na něco zvědavý. No a jinak, tady na tom odkazu se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mi můžete podpořit, za to získáte tady odznak pod kameru s nějakou schopností a přezdívkou. A můžete si tam vybrat platformu, kterou posílíte, ta se bude častěji losovat, anebo hru na přání, kterou zahraju rovnou bez losování. No, příště budu hrát teda osekanýho Bombermana. A ty dva Bombermani předtím, ty byly super, byly vlastně stejné hry, v podstatě úplně, než na nějaký minimaličkosti, který ani, myslím, že v chování nějakých nepřátel a něco. Ale jinak vlastně úplně to samý. Za to tahle, ta je taky to samý, ale vypadá už trošku jinak. Takže jsem na to zvědavý.